střela do boční sítě od Polanského. Pácal. Výtisk. Polanskému přeskakuje kotouč hokejku. Znovu výtisk. Liberec už je ve čtyřech. Teď nedokázal využít obrovskou šanci. Kdy ta pravá strana útočného pásma byla oslabena. Pletka neměl hokejku. Stále ji nemá. Výtisk pálí. Sražená střela a zapadla těsně nad libereckou bránu. Polanský. Pácal. A je to gól. Je vyrovnáno. 1-1. Tak to bylo peklo. To bylo peklo pro Liberec. Neskutečné množství střel, až možná ta, dalo by se říct, nejjednodušší od modré čáry propadla za hněvičku. Čas 31.06. Po drtivém náporu ocelářů při přesilovce 5-3 přišla klasická přesilovka, Pácalova střela. Štefanka možná tečoval před hněvičkou. Ale každopádně Třinec dostává.